Ubej, vítám vás u svého krátkého oznamovacího videa, kde vám teda jenom chci říct, že o víkendu, pravděpodobně teda v neděli, vydám nový Star Wars video. Samozřejmě si říkáte, kurva, proč to oznamuješ? No, ve zkratce jsem původně chtěl točit jenom spoilerový dojmy z nového dílu seriálu Mandalorian, jo? Ale pak jsem si řekl, hele, mohl to je trošku zajímavější. Mohli bychom udělat nějakou osmidílnou minisérii, kde bych odpovídal hlavně na vaše Star Wars dotazy. Takže tím vás teda chci poprosit, jestli máte tady nějaké dotazy a nemusí to samozřejmě týkat jenom seriálu Mandalorian, můžete se mě zeptat ještě třeba na něco ohledně filmů, komiksů, knížek, starší videoher, nebo třeba aktuálního Jedi Fallen Order. Prostě všechno, co vás napadne ze světa Star Wars. Pokud máte dotaz, napište mi ho dolů po této video a já ho zařadím do nového dílu. No, zatím to teda neoficiálně jsem pojmenoval jako volejte Jedimu, co se vám asi očividně hodně líbilo, jo. A jinak ještě řeknu, nechci to natahovat zbytečně třeba přes půl hodiny, takže v půl hodiny se to teda utneme. A pokud jsem neodpověděl na nějaký vaše Star Wars dotazy, samozřejmě si je odpovíme v dalších dílech, jo? A kdyby to teda s tím bude všechno, tak si mějte. And I have spoken.